Ja? Kotelnia. Jo? Jdem na oním. Ty jsi ale opice malá. Ty jsi ale opice, nepojď? Jako naše kanče. Čokaj. No, hraj si s ňou. To si hraj rukama, ne? Ach jo, toho vidíme. Toho vidíme. Pozor na nožičky, jo? Píťo. By se spadlo. Píťo. No Píťo, holka. No, holka jedna. Tak. Jo, jdem. Takový mažílece. Takový mažílece, fujíte, jo. No, on to s tebou vůbec neumí se. To s tebou vůbec neumí. No. Páči se, Anna. Můžu. Páči se, Anna. Nejde. Ňoním, no jo. No to víš, ano, ty jsi šikovná holčička. Šikovná holčička sest, no. Tak, vypni to.